když někam přijedete, tak si lidi řeknou, ty vole, to je jako dobrý. Soudruzi, tak nyní se nacházíme kde? Nyní se nacházíme v Janovicích nad Úhlavou. Dneska se nenacházíme v Janovicích nad Úhlavou, ale nacházíme se v údolí Bílého potoka, konkrétně jsme na Šmelcovně. Do Janovic jsme přijeli, co? Abych ukázal tady tohle kolo. Je to Cannondale Topstone Lefty 1, znamená nejvyšší model na papíře, když nad tím je ještě jeden, který se jmenuje Limited. Cenovka je nějakých 175 000, maloobchodní cena. Původně tohle video nemělo ani vzniknout, protože tohle kolo mělo být už teďka v Polsku, nicméně došlo k nějakému zpoždění a já jsem si všiml, že tohle kolo u nás je na skladě jenom tak ladem, tak jsem se ho půjčil teď na víkend. Včera jsem se s ním byl projet a dneska vám řeknu něco o tom, jaký to vlastně bylo a jaký jsou moje první dojmy. Je to dobré jak svině. No, na začátek tak si projdeme nějaký bike check v rychlosti, jenom tohle kolo je, dá se říct, 95% plně sériový, není tam žádná custom výbava, nicméně oproti sérii tak jsou tady jiný řídítka, protože defaultně tady mají být karbonový, tady na tomhle kole pro média tak jsou hliníkový. Ale vezmeme to od základu. Rám je teda karbonový, jak jsem říkal, je to Topstone. Těch variant je několik, co se týče těch Topstoneů, ale všechny mají jednotný rám. To kolo je dělané tak, aby vlastně se prohýbalo v tomhle místě, díky tomu, že tady je umístěný čep a dohromady vlastně se sedlovkou, která má tady tohle vybrání, tak poskytuje 3 cm zdvihu v tomhle směru. Zároveň tohle kolo pojme i poměrně široký pláště. Teďka tady konkrétně jsou nasazeny 44, ale mělo by to pobrat až 51, s tím, že vepředu tak vás limituje výška toho pláště díky té vidlici. V případě pevné vidlice, tak tam můžete dát normálně nevím, 51, 52 plášť. Tuším, že kvůli leftině tak je tady limit nějakých 47 mm. Nicméně do šířky je tady toho opravdu mraky, což se mi včera dost hodilo, jak si ukážeme za chvíli. Plášťů docela dostatečná. Má tady být cesta, ale někdo se rozhodl, že ji zvoral. Dál, co má ten rám novýho oproti vlastně předchozí variantě, tak je nově tady kufr, který můžete takhle se do něj dostat, když odděláte košík, a v kufru tak můžete vozit takovouhle brašničku, která je vlastně s vodotěsným zipem. Můžete si tam dát všelijaký různý kraviny, ať už já nevím, kartáček na zuby, lékárničku a nějaký blbosti. Takže oproti předchozí generaci, tak tady máte nějaký úložný prostor, ale nemusíte tam vozit jenom tady tuhle tašku, ale můžete tam vozit třeba i míč proti trudomyslnosti, který jsem si včera zapomněl a dost by se hodil. Tak, takhle ten dekl, tak ten se tady ovládá normálně páčkou a dá se tam jednoduše vlastně vložit, páčkou utáhnete a je to. Drží to fest, je to poměrně hezky vlastně utěsněný, takže nedostane se tam nějak jako enormní množství vody, ale samozřejmě, když bude hodně pršet třeba, nebo pojedete prostě nějaký brody nebo něco, tak ta voda se tam může dostat, nicméně dole jsou odtokové kanálky, kterýma ta voda vlastně zase vyteče ven. Takže tohle je v klidu. Samozřejmě druhý košík a pak vám tady ukážu nějaký detail, tak jsou tady vlastně udělané body nahoře pod horní rámovkou a tady vlastně v té spodní rámové trubce, tak jsou body, kde si můžete přišroubovat bikepackové brašny, takže nemusíte používat brašny se suchýma zipama, který vám ten rám jenom podřou. V takovém případě je dobré si to třeba oblepit nějakou páskou, ale v případě použití těch šroubů, tak jste úplně v klidu. Zároveň ty šrouby jsou tak zapuštěný, že vlastně nějak nenarušují ten relief toho rámu jako takového.
Dělají se v různých barvách, tady tohle je taková černá s šedohnědým nápisem a vypadá to, jak kdyby to bylo podsákaný bahnem, ale je to tak v pořádku. Tohle je konkrétně teda jediný model, který má vlastně leftinu, takže tady je umístěná leftina, která sebou nese nějaký další specifika, jako je přední náboj, ale k tomu si řekneme. Leftina tady nabízí zdvih nově 40 mm, předchozí generace, tak tam to bylo nastavitelný od 30 do 40, teďka je to vlastně prostě napevno nastavený rovnou z výroby na 40 mm. Dřív byly i v nabídce kola, které měly 650 průměr kol, znamená ten menší průměr na širší balóny, to už teďka v nabídce vůbec nenajdete. Všechny kola jsou v rozměru 700 nebo 622, záleží z jakého kouta světa se na tohle video díváte. Leftina jako taková, tak ta má ještě lockout, jde zamknout nebo odemknout. Vesměs já jsem lockout včera vůbec nepoužil. Nicméně mimochodem ta leftina, tak to se nefouká na sak, jako klasická leftina nebo klasická vidlice na normálním kole, ale fouká se jenom tak, aby když vlastně najedete na nějaký výmol, tak aby vám ta vidlice vlastně uhla, takže nejezdí se s touhle vidlicí v sagu. Má ale nastavitelný odskok, takže ten si můžete normálně tady ve spodku vlastně nakroutit. Pro ty lidi, kteří by si tohle kolo koupili, tak tady ze spodu se to fouká. Jdeme dál. Tohle kolo tak má plně vedený bovdeny a hadice případný vnitřkem skrz hlavový složení, který, jak jsem říkal v minulém videu, tak mě osobně vyhovuje, mám rád, když je to pěkně schovaný. To tady vlastně umožňuje představec od Cannondale C1 Conceal, který vlastně dokáže pojmout hadice jak pod ním, tak uvnitř. Takže pokud máte třeba řídítka, který mají vedení vnitřkem těch řídítek, nebo tak, jak to má zip, že to vede pod řídítkama takovýma, řekněme, kanálkama, tak si můžete ty hadice navést do toho představce a nemusí vám tady čouhat vůbec nic. Tady v případě kola s leftinou, tak tam bude samozřejmě vždycky čumět vidlice, respektive hadice na přední brzdu, protože leftina neumožňuje vedení vnitřkem vidlice, což je logický, ale když je tam normální pevná vidla, tak to jde. Jdem dál, tohle kolo tak je vlastně namíchaný s pohonem rivalový páky, bezdrátový, sramový a 12-rychlostní GXO T-Type, protože tenhle rám umožňuje, respektive má UDH patku, takže umožňuje přichytit one-by pohony od SRAMu, ty nejnovější, které se montují přímo vlastně na rám. Takže v tomhle případě je tady GXová přehazka, GXová kazeta. No, sorry, tady není GXová kazeta, tady je dokonce X0 kazeta. Já zase nevím, jestli to je vyloženě tovární nastavení, anebo jestli to není kvůli tomu, že to je novinářský kolo, tak je možné, že tam je jiná kazeta, je možné, že na standardním modelu bude GXO. A dál jsou tady rivalové kliky se 40 zubovým převodníkem. Dál standardní vlastně rivalový brzdy nebo brzdový třmeny, centerliney kotouče, 160 průměr a jsou tady zajímavý kola. Konkrétně, u těch bych se trochu zastavil, jsou to kola značky Reserve, kterou jste dřív mohli vídat zejména na kolech Santa Cruz, případně teď se poměrně hodně rozšířili i na Cervelo, ale tím, že Cannondale, Santa Cruz, Cervelo padá pod jeden Holport společně se značkou Reserve a i OneUp, tak a ještě další, tak nově budou zapletený kola Reserve i na Cannondalech. A to nejenom na gravelech, ale i na všech ostatních, řekněme, disciplínách, znamená na skalpelech, na hebitech a tak dále, a tak dále. Konkrétně tyhle kola, tak jsou to gravelový speciální kola na gravel. Výšku zadní má 44 mm, přední má 40 a přední kolo má šířku vnitřní 27,5, zadní má 27. Na tom jsou pláště, které mají šířku 44, jsou to VTBčka, Ridlery, poměrně ostrý pneumatiky do terénu, který jsem včera docela dost ocenil. Za mě fakt super kombo. Ty kola tak jsou napletený na nábách, vepředu, a ukazuju dozadu. Vzadu je DT Špric 370, která, jestli se nemýlím, tak už nyní má rohatkový systém stejně jako 350 nebo 240, tam je samozřejmě rozdíl v té rohatce jako takový, ale princip je stejný a vepředu je náboj Lefty 50, což je speciální náboj, který je samozřejmě
na leftinu. Pedály tam mám teďka daný platformy, který jsem měl doma včera, protože jsem nemohl najít svoje SPDčka, někdy jsem je zašantročil, nechtěl jsem je dlouho hledat, tak jsem tam nahodil první pedály, co jsem měl po ruce a jel jsem klasicky oblečený jako endurista. V chvilku jsem si připadal jako kokot, ale jakmile jsem najel do lesa a hlavně do toho bahna, tak mě tenhle pocit velice rychle přešel. Ještě bych zmínil sedlo. Sedlo tady je od Fiziku Argo X, myslím, že je to 145 a musím říct, že můj pocit z tohle sedla je více než pozitivní. Pravděpodobně si ho pořídím na další kola. To sedlo je brutálně pohodlný, strašně dobře mi to sedělo. Nicméně to je ryze osobní záležitost. A to se takovým oslovým můstkem dostáváme k nějakým mým, řekněme, postřehům a začal bych tím, co bych na tomhle kole vyměnil, kdyby bylo moje. První věc, co bych rozhodně vyměnil, tak by byla omotávka. Omotávka je tady vyrobená nějaká z papíru, úplná hrůza. Nevím zase, jestli tohle je přesně ta stejná omotávka jako na tovární specifikaci. Je možný, že tam je daná prostě nějaká novinářská rychloverze. Každopádně tady ta omotávka, tak ta je úplně příšerná. V případě, že jezdíte v tenkých rukavicích nebo bez rukavic, tak si to vůbec nedokážu představit. Já jsem včera jel se zimníma rukavicema od Isadoru, který mají polartekový vnitřek, takže opravdu jako teplý rukavice a bylo to tak akorát jako do ruky. Jo. Nicméně v létě nebo když je trochu teplejc, tak jezdím normálně bez rukavic a tohle bych fakt jako nedal. Takže to by byla první věc, kterou bych vyměnil za nějakou silnější gravelovou. Vím, že teďka tam budeme dávat novou v pondělí a budu tam dávat od Fiziku, teď nevím, jak se přesně jmenuje, ale má 2,7 mm a je fakt superová. Takže omotávka, ta by šla jako první a hned s tou omotávkou tak bych vyměnil určitě řídítka. Tady jsou nějaký, já nevím, co to je, jestli jsou to 44 nebo 46, na mě je to strašně široký. Já bych si tady dal určitě 40 zipy, který mají flare nějakých 7 stupňů, takže není to nějak extrémně moc, ale není to ani málo, je to pro mě tak akorát zkrátka. Dal bych si teda 40 řídítka, tak aby mi to vyhovovalo na moji šířku ramen a na můj jízdní styl. A další věc, co bych vyměnil, tak na tenhle typ kola bych si asi dal i menší převodník, než je těch 40 zubů. Tady za mnou, zrovna tady, tak je kopec, který má 1,5 km a je na něm 155 metrů převýšení. To znamená, průměr je nějakých 10%, nicméně velice rychle po začátku toho kopce, tak tam jedete nějakých 18% a je to jenom kousek samozřejmě, ale tam jsem opravdu jako potil krev, jo. Takže na tohle kolo v tomhle setupu, to znamená s velkým eaglem nebo s velkým T-typem s leftinou, tak bych se vůbec nebál tam hodit menší převodník. Klidně bych dal i 36, jo, nebo nějakou, respektive takhle, 36 minimálně, 38 by byla tak jako so-so, takže musel bych si to nejdřív ojezdit. Jo, takže vyměnil bych rodla, omotávku, převodník a asi bych byl docela happy. K té samotné velikosti, tohle je 56 a původně jsem si myslel, že by mi ta 56 mohla být malá, protože tím, jak je tady vlastně čep, který vede skrz tu sedlovou trubku, tak se na tohle kolo standardně dávají trochu kratší sedlovky, takže jsem si myslel, že by mi to nemuselo vyjít. Nicméně jsem zhruba centimetr nad riskou, takže je to v pohodě pro moji výšku. Nicméně i tak bych si zhodil ještě navíc řídítka dolů úplně. Forbec bych nechal, ten úhel asi na tohle kolo je v klidu, ale potřeboval bych ty řídítka trochu níž, což je zase jenom detail a určitě bych si dal ještě kratší kliky, dal bych si normálně 165, tak jako na silnici. A samozřejmě wattmetr, ten tady není, ale to je zase relativně jednoduchá věc na doplnění. Takže to by byl můj výběr, kdybych si vybíral tohle kolo. A teď řekněme nějaký ty jízdní pocity. V podstatě jestli kolo jako jede, nebo jestli je to kolo na kochání, tak to si myslím, že už dneska se svýma zkušenostmi poznám během asi prvních 5-10 metrů, co na tom kole jedu. A tohle kolo není závodní kolo. Cannondale, aspoň teda podle mě, Cannondale má, řekněme, takový 3R, který
prezentoval při představení tohle kola, což každý R znamená rally, race a roam. Rally, dejme tomu něco jako ježdění, výlety, dlouhé cesty. Race, jo. A roam je něco jako bikepacking. Tak rally a roam rozhodně souhlasím. Tohle kolo rozhodně ideální na dlouhé výlety, dlouhé, řekněme, bikepackingové záležitosti, kde si prostě na to navěšíte brašny a tak dále. A zároveň skvělý dojížďák, jo, protože tohle kolo umožňuje namontovat blatníky. Nicméně, race. Tohle kolo jako opravdu není závodní a myslím si, že ani s tou normální vidlicí by se to jako o moc nezlepšilo. Protože kdybyste z toho chtěli udělat závodní kolo, tak by muselo vypadat úplně jinak a pokud bych chtěl závodní kolo, tak bych si určitě vybral Super X a ne tohohle Topstona. A říkám to ze zkušenosti, že jsem jeden závod na gravelu jel, respektive bylo jich víc, ale jeden byl takovej, na který asi v životě nezapomenu, a to byl první závod světové série v gravelu, který se jel v Polsku, ale o tom si povíme třeba někdy jindy, až nebudu mít žádný téma k natáčení, ale vím, že tam bych si tohle kolo určitě nevzal. Takže tohle kolo, i když jsem se s ním jako snažil jet, řekněme po rovině, že jsem jel jsem včera okruh z Brna k práci, to znamená do Jinačovic, odtamtud Moravský Knínice na Veverskou Bytyšku, víceméně furt jedete po cyklostezce a ta cyklostezka se střídá asfalt polní cesty, ale pak jsem uhl sem do tohohle z toho místa, kde teď jsme znamená na Šmelcovnu a jel jsem údolím Bílého potoka tady na Javůrek a i když jsem zkusil vlastně zalehnout za řídítka a opravdu jako do toho rubat, tak to kolo prostě nejede jako závodní kolo, respektive nejede to jako silniční kolo, tím pádem to nejede ani podobně jako třeba ten Super X. I když na Super X jsem ještě nejezdil, ale dovedu si představit, že ta geometrie tím, jak je nastavená, tak to kolo pojede mnohem líp. Nicméně, tím zároveň odpovídám, na co tohle kolo je. To kolo je prostě na výlety. Je to kochací kolo, je to kolo pro, řekněme, vysloužilý silničáře, který by chtěli opravdu pohodlný kolo do terénu. Je to kolo pro pankáče, který by s tím chtěli jezdit na pivo. Je to kolo pro lidi, kteří jako opravdu vědí, co chtějí. Je to vlastně mě to, jako ta jízda mě na tom bavila, jo. Ale první věc, než jsem vyjel, tak jsem si říkal, jo, pojedu tady okolo Príklu za hodinu a půl jsem doma, chci si to jen vyzkoušet. No po té hodině a půl jsem si jako rozmyslel, že pojedu až do Bíteše. Což právě když jsem vyjel tady nahoru na Javůrek, jsem zjistil, že nebude proveditelný, protože nahoře, tady jsme v údolí, ale nahoře jsme o nějakých 150 metrů vejš a už jsme tam skoro na 500 metrech nad mořem. A tam začalo brutálně foukat a sněžit a rozhodl jsem se popojet ještě kousek dál a pak to otočit směrem na Brno. Takže v průběhu té jízdy jsem zjistil, že ta jízda na tom kole mě hrozně baví, ale musel jsem se víceméně furt držet na sedle a není to takový to kolo, který by vás nutilo jet prostě kudlu a sypat to jako všechny vaty a rubat. Jo. Je to opravdu kolo na pohodovou jízdu, na jízdu, když si chcete odpočnout na tom kole, případně právě na ten bikepacking si myslím, že to je úplně naprosto ideální. Trochu se vrátím k tomu race. Dovedu si představit, že tohle kolo by bylo dobrý na závod, ale ten závod by byl něco jako 1000 mil, který samozřejmě nedává smysl jet na takovémhle kole, protože ten je příliš technický, ale takovejhle styl závodění, to znamená závod, kde začnete v pátek a skončíte v pátek za 2 týdny. Jo? Tak takový závody si dovedu představit, že je tohle kolo ideální. Ale na takový ty standardní závody, to, co tady vidíme, si myslím, že to úplně není. A nebo na KPŽ, řekněme, si taky dovedu představit, že by to šlo použít, ale muselo by se hodně věcí změnit, potřeba bych to dostat jako opravdu hodně nízko a vodost víc to natáhnout, to kolo. Jak jsem říkal, ideální kolo na výšťky, ideální kolo pro pankáče na pivo, ideální kolo pro vysloužilý silničáře, jako kolo do nějakého terénu, to znamená tady, kde jsem, údolí Bílého potoka, naprosto ideální terény. Nicméně s tím, jak jsem jeli po tom asfaltu, tak ty kola, nebo respektive ty
ty záplety, tak opravdu jako jedou dobře. Takže je to prostě čistě daný ten můj pocit tou geometrií toho kola, samozřejmě tou leftinou, ta tomu taky moc nepomůže, řekněme tomu závodnímu charakteru. Ale jak říkám, tohle kolo spíš za mě nemá závodní charakter a má charakter kola na výlety. A teď ta zásadní otázka. Koupil bych si tohle kolo? Jsem já cílová skupina? Tohle kolo má pro mě spoustu společného jako třeba sjezdák. Mimo to, že ve sjezdech, v těch gravelových tady, co jsou okolo nás, tak se s tím kolem se teda fakt jako brutálně sypat. To kolo je opravdu jistý ve sjezdech. Tak mimo tohle tu vlastnost toho sjezdového kola, tak to má se sjezdákem společný to, že bych na tom kole jezdil strašně málo. A proto bych si tohle kolo nekoupil. Tohle kolo je opravdu, řekl bych, že do tohohle kola je potřeba dospět a na to mám ještě dost času. Ale chtěl bych ho stejně jako sjezdáka, ale jezdil bych na něm asi tak často jako na tom sjezdáku. Prostě bylo by to kolo na výlety jednou, dvakrát, třikrát za kvartál, dejme tomu, že bych se na něm prostě jel někam daleko projet, ale nebylo by to pro mě kolo na každodenní ježdění. Na to mám prostě Ečko, který mě baví mnohem víc a zároveň i víc než tohle, tak mě bavila ta silnice. Kdybych se ale rozmýšlel mezi gravelem typu Topstone, tenhle, a Topstone s pevnou vidlicí a měl si vybrat, tak si rozhodně vyberu tohle kolo s tou leftinou, protože tohle má nekonečný cool faktor. To kolo je prostě naprostej designový skvost za mě. Vyměnil bych teda ty řídítka a upravil si to tak nějak, jako, aby se mně to líbilo, ale za mě tohle kolo prostě, když někam přijedete, tak si lidi řeknou, ty vole, to je jako dobrý. A to jsem si řekl vlastně, když jsem to viděl poprvé. Jo. To kolo mě se hrozně líbí. Samozřejmě budou lidi, kterým se to líbit nebude. To je naprosto v pořádku. 100 lidí, 100 chutí. Ale tak jak to, co vlastně dřív bylo FSIčko nebo Scalpel, to znamená kolo s leftinou, a bylo to absolutně jako nedostupný kolo pro některé lidi a zároveň i poměrně designový výstřelek, tak tohle je ta meta dneska, bych řekl. Normální pevňáky, ať je to Scalpel HT, tak to je kategorie, která postupně umírá. A řekl bych, že tohle kolo plně nahrazuje tohle kolo. Já osobně jsem jezdil vlastně na Topstoneu na první generaci, na té druhé jsem nejezdil a tohle je třetí. Tak na té první generaci jsem jezdil před 5 lety, když jsem nastoupil do Aspire a jezdil jsem tam na seči a ruku v ruce jsem to porovnával tehdy s FSIčkem, s pevňákem. A musím říct, že ta první generace byla mnohem pohodlnější než to FSIčko a to FSIčko mělo gumy 2,25 a ten Topstone tak měl gumy 40. Jo. A to kolo v terénu bylo výrazně pohodlnější. Což bylo znát hlavně ve výjezdech, protože ve výjezdech tím, jak to kolo líp díky tomu Kingpinu, líp kopírovalo ten terén, tak ta trakce toho zadního kola, běž. Tak ta trakce toho zadního kola byla opravdu skvělá a ve výjezdu na kořenech tak se mi na tom jelo prostě mnohem líp než na tom FSIčku. A zároveň ve sjezdech tak to byla větší zábava, nicméně to je taková ta zábava, která vás baví jenom hodinu, jo? A pak už vás to nebaví, protože samozřejmě ten bike ve sjezdech bude vždycky lepší, ale ty pocity, vlastně, které jsem z toho měl tehdy před těmi 5 lety, tak jsem si na ně vzpomněl a vlastně mě to bavilo, ale jak jsem říkal, je to stejný jak ten sjezdák. Využil bych to kolo strašně málo a proto bych si takový kolo nekoupil. A koupil bych si mnohem radši Super X, já osobně za sebe, protože Super X má prostě tu závodní DNA a bude to, řekněme, kolo, který pojede hnedka, jakmile šlápnete do pedálu a bude vás nutit furt rubat. Což já v tuhle chvíli ještě pořád od kola chci. Nicméně dovedu si představit, že když bych měl, řekněme, peníze navíc, tak bych se toho vlastně nebál a byl bych s tím úplně v klidu. No, to by byly informace ode mě k tomuhle kolu. Vím, že teďka je to druhý video, který
vyšlo po sobě s kolama a se zahnutýma řídítkama. Ten můj kanál není vyloženě přímo dělaný, nebo respektive nechci to vést, takže vám tady budu představovat jednotlivý kolo, na kterým jsem jezdil, ale spíš pokud mě něco zaujme, tak bych vám to tady chtěl ukázat. Takže příště už se budeme věnovat mému standardnímu tématu, ale jako video nad plán, řekněme, pro nějakou změnu, tak se to může hodit. Pokud jste tohle video viděli a řekněme, pomohlo vám to rozmyslet se, jestli si to kolo koupíte, jestli je pro vás nebo ne, tak mi určitě dejte vědět, případně dejte mi vědět, co si myslíte o téhle kategorii, řekněme, celoodpružených gravelů, kterou, dá se říct, Cannondale úplně nezaložil jako první, ale byl, řekněme, jedna z prvních značek, která začala plošně nasazovat vidlice na gravelový kola, což byl před XXX lety Cannondale Slate, který děcka určitě nebudou pamatovat, ale bylo to první gravel od Cannondale, který měl leftinu a to kolo vypadalo brutálně cool už v té době, ale stejně jako tohle kolo, tak bude mít pravděpodobně velice úzkou cílovou skupinu. Dejte mi teda každopádně vědět, jestli se vám tohle kolo líbí nebo ne, jestli byste si ho pořídili nebo ne, jestli se vám líbí ten styl, tak dejte mi vědět. Díky, že jste se dívali na tohle video a příště u nějakého standardního tématu. Nazdar. Tohle kolo už dávno mělo být v Polsku. Jak si to vem?